Vítám vás u dalšího videa a dneska to bude malování poslepu. Takže, já bych dala první, co nakreslíme. Tak bychom, já nevím, co třeba nakreslila. Třeba nějaký pidi, mafy nebo dot. Lesujte teď do komentářů. A já bych dala třeba takový dort a mafy. Takže jdeme na to, já jdu teda kreslit, jo. Myslím, to se bude blávolina. Já hodně můžu kreslit srdce poslepu, ale tohle nevím, jestli zvládnu. Teď když tak kreslím svíčku, kde ve mně řekují ten plamínek a dole ji udělám takový balónek, jakože to, ne, já ji udělám, víte co, jak se to vždycky dává, aby tam to držel na takovém okraji. Lidi. Nevím, jak se to dokázala, ale koukněte na to, to vypadá, jako by se spíš ten dort převrhl. Že koukej, že by tady takhle se převrhl ten dort. Tady by byly dva plamínky a tady by se nějak převážel. Ale jako lidi, napište, kolik byste tomu dali bodů. Já bych se tomuhle tak dala za ten převrhlý dort tak asi 10 bodů, protože to vypadá opravdu jako dort, ale bez dortu, teď koukejte na ten dort. A tady je takový to, aby normálně šikma, jako by se přemohl, takže já tomu dávám 10 bodů, opravdu 10, ale tady ještě zažívám. Tak. A já bych třeba udělala tak, takhle budete vidět, že takhle budu malovat. Takže teď jsem chtěla udělat ten muffin, takže jdeme na to, se těším. Je takhle máme, které mi namalo. Takže nějaký malinký takový, takže o, teď budu cítit, že udělám chybu. Já jsem myslím, že jsem udělal teď chybu. Já bych měl takovou třešničku, já bych třešnila nebo menta. Já tady nějak něco zhodnout. Já jsem normálně tak šla Monalízu, lidi. Koukněte na ten muffin, tady to je muffin. Třeštička se mi nepovedla, ale jinak je to opravdu muffin, takže dávám tomu tak 9 bodů. Ne, 8 bodů, jo, 8 bodů. To by tak stačilo, protože jim to trošku nepovedlo, ale jinak to je 10, ne. Kolik bychom tomu dala? Taky 10. A teď zkusím nakreslit srdíčko. To je docela lehký, to hodně ujím. Tak jdeme na to. Dávám tomu 9 bodů. Že 9. bodů. A teď mi jsem nakreslila můj kamarádku Danču, Roušarou. Ne, Roušarová ne. Jo, je Roušarová. Protože Fischarová je její sestra, takže umí nakreslit.
si chvilku počkáme. Tak, teď jdeme na krst, takže jdeme na to. Takže já takhle budu sklonit, abyste mě viděli, že nepodvádím, no, takže jdeme na to. Takže budu cítit chvilku. Ne, není. Ne, nebudu se na to koukat, to je podvádím, takže. Pěkný vlasy. Očka takový vykolený. Pusinku, nos. Skvěšatý. Kůru, kůru. Dančo, omlouvám se ti, ale vypadáš jako mamu. Ale mama je ve ruce je tak, takže koukněte se na moje dílo, to pro můj Dančo. To je takový divný, to jsem pak navýstal. Teďko by jsem třeba namalovala tušku, to docela umí, takže mě. Tady to vypadá jako nějaké CDčko, tady jsem to zakroužkou. A je to... Neptejte se, počkejte, já jenom... Takže jsem tady hodil, už jsem to vyřízděla. A doufám, že se vám tento video líbilo a ahoj! Dejte odběr a like a zvoneček, yeah!